že můj, já dám všecko zům, já chci slyšet můj hlad. A teď to rozjede. To ještě nic není. A pozor! A pozor! A pozor! Prosím, pane, snad vám to nebude vadit, co pak? Bernardína nemáme, tak jsem rád, že přinést Dobermana. Bernardína nevedu! Cože? Nikdo ho totiž nechce! Bernardín není ani jeden, jsou totiž úplně vyprodáni. Ha! Vyprodáni! Za to Dobermani jsou pořád. Odneste to a zakopejte někam hodně daleko, pokud nechcete přijít o vysokohorský vzduch. To je totiž asi ta nejhorší věc, co se vám může na horách stát, když si totiž spletete větry. Protivětry. Větry. Boha jeho, toto jsem nevěděla! Ctěný pane Tcháne, promiňte, že jsem se tak chvadně rozloučil, ale nestihla bych v bance vyměnit šek na věno, který jste mi ráčil podepsat. Ve chvíli, kdy tyto řádky čtete, jsem na cestě do ciziny. Děkuji za peníze a paní dceru svěřuji do vaší osvědčené péče. Co mi věří sen? Odeberu se tam do těch skal, poliju se studenou vodou a počkám na leden. Nemohli jste ještě nějaký čas toho manžela předstírat, co? Úplně z vás. Ale ty mlč, co pak my nejsme oběti podvodu ještě podlejšího? Co tady postáváš, holomku? Vidíš přece, že hosté jsou na suchu. Za co tě platím na roku? Co kdybyste nám raději ukázal novomanželské apartmá? Řeknu vám to, i když patrně ztratím veškeré vaše sympatie. No, to není tak jisté. Ale slečno Zuzanko, co pak jsem vám někdy lhal? Horolezče! A tahle dáma je co? Fiktivní výtvor? Nebo frapantní omyl? Řekne mi už konečně někdo, kde je můj manžel? Ale ano, jsem řekla nevím. A proč jste neřekla ne? Že by musela být, že prosím, výborně. Kdyby to věděla, tak by řekla ano. A prstýky jste si vyměnili. Výborně. Je to nás. A to jsem já. Ne, vy si,